Ve 20. letech 20. století obnovil tradici vynášení smrti v Josefově místní pastýř a připomněl tak staroslovanskou tradici. Je to vlastně jedna z postních nedělí, tedy pátá neděle postní, tedy neděle před květnou nedělí, ale v těch tradicích je tak nějak napojená tak jako i leckteré jiné křesťanské svátky či události i na jiné zvyky, třeba i mimo křesťanské nebo předkřesťanské, takže tady v té naší místní tradici je to tak nějak spojené s tím koncem zimy a se začátkem jara. To, že místní děvčata také v dnešní době dodržují obřadní pochůzku, je velmi důležité pro zachování lidových tradic. Josefovská smrtnice byla dokonce zařazena do seznamu nemateriálních statků tradiční lidové kultury Jihomoravského kraje. V obci býval obecní pastýř, který se staral přes den o dobytek všech lidí v obci, kdo měl, každý vyhnal krávy ven na pastvu a pastýř se o ně staral. A původ té smrtnice vznikl z toho, že se vybíralo to sádlo a mouka a vajíčka, takové věci. A to se dávalo tomu pastýřovi a to měl vlastně na obživu za to pasení. Pochválím buď Ježíš Kristus, se odhoma složit na jmouky, na krajence, výražky a do šišek trochu soli a vajec. Tak pojďte dál, holky. My jsme už v sobotu večer na odpovědňa teda nesli polénka k pastýřovi, protože by neměl s čím uvařit. No a potom to bylo v kostele tak jak tu, ale oběd byl u pastýřů, to jsme se tam tak mačkali v té jedné místnosti, protože tu taky bylo těch děcek, kdo tu měl tetičku z Bojanovic, což ty děcka došly na tu smrtnicu a bylo to pěkné, jináč to pokračovalo tak, jak čil. Furt je to stejné, to se nedá jináč říct, jenom opravdu tak, jak to bylo a tak je to. Dodržuje se to do posledního písmenka. Ona nejšla, poslala. Ať ty, milý, posle zprávu, všecko dobře, jako já sama. Posle zprávová, sobě namlouvá. Doufám, když se doma na krajince výražky, došli trochu soli a vajec. Tři týdně před smrtnicou se začali dělat korále. A to jsme tři týdně dělali, vždycky tradice se dělala. A to jsme potom, jak se končilo, v nedělu odpoledne to bylo, a to se dělalo potom za tu sochu, svatou trojicu, jako hra hry. To bylo všecko. A to bylo, to pastýř nám vždycky potom na tu smrtnicu dělal jídlo, a to byly vajíčka, knedle, a někdy to. A až potom na novodobě se začalo ty kuřata péct. No a to bylo tak jako všecko v tomto. A to bylo takové slavnostní, no a tak to se zrušilo potom ta smrtnice a došla za maminka moja, šli tam ještě za kamošku, že aby jsme to obnovili. My jsme to teda obnovili a to za už potom začaly moje děcka. Dříve se o hostinu pro děvčata starala pastýřova žena, dnes to jsou maminky stárek a podstárek, které jim připravují oběd na kulturním domě. Spíš děvčata nechodili tak krásně oblékané, jak je to dneska, spíš chodili v květovaných takových letních šatech. Ne letních, jako, ale byly květované, nebyly tyto tesílky, krásné zástěry a krásné šátky, byly to také obyčejnější. Já jsem se došla vlastně v 75. roku, dcera začala, protože byla malinká, ale už teda ve dvou letech byla oblečená, tak jsme také chodili, ale tehdy, říkám, se chodilo jako daleko skromnějc. A já říkám, bohatá doba, bohatý kroj. Takže dnes je to takové nádherné, nastrojené a je to veliká slavnost pro ty děvčata. Děkujeme.